vás vítám u videa, kde se mrknem na nejlepší drogérkový make-upy. Úplně na úvod, abyste byli trošku v obraze, aby vám ta recenze k něčemu byla, tak já mám normální až lehce suchou pleť, hlavně spíš v zimě, a mám pocit, že na mě make-upy hodně blbě držej. Nebo možná mám moc přísné požadavky, to nevím. Proto se spíš uchyluju k dražším make-upům, protože ty na mě většinou díl vydržej, ale to neznamená, že v drogerii by se nedaly najít nějaký svatý grály. Prvním make-upem je Rimmel 25 Hours Lasting Finish. Aspoň myslím, že se tak jmenuje, protože momentálně u sebe nemám, protože jsem dodělala už asi třetí lahvičku. Tenhle make-up, jak už jsem naznačovala, mám ráda už docela dlouho. Má střední až vysoký krytí, dá se jako vybudovat na některých částech, když prostě já nevím, třeba na bradě máte nějakou neplechu. Myslím si, že to krytí se dá hezky vybudovat, ale je na pleti furt jako tenkej a není moc cítit. Což je věc, kterou já preferuju, já moc nemám ráda takový ty hutný make-upy, který prostě cítíte a máte pocit, že máte na sobě masku. Určitě budou na trhu víc krycí make-upy, ale co já jsem zkoušela, tak tady je ten komfort versus krytí neuvěřitelně krásně vybalancovaný, že ten make-up kryje dost, ale je furt strašně příjemný během celého dne. Z mýho pohledu tenhle ten make-up dostává svýmu jménu, takže na mě docela dost slušně vydrží a říkají to holky z masnější pletí, takže bych tenhle ten make-up doporučila pro lidi, kteří mají normální až masnou pleť. Jak už jsem říkala, dá se vrstvit, spotřebovala jsem za svůj život asi 3 lahvičky, docela dost slušně vydrží, řekla bych, že na mě asi nejdíl, co se drogerky, co jsem zkoušela, týče, takže za mě ideál. Aspoň z takového toho konce prostě normální lomeno masná pleť je tady to podle mě nejlepší make-up, který jsem zkoušela. Teď se vrhneme na tu druhou stranu toho spektra. A to jsou takový ty krémový make-upy, make-upy, který maličko víc hydratujou, který jsou spíš pro normální až suchou pleť. A tady toho mám maličko víc, mám tady jednoho absolutního favorita, ale nedovolím si tady nezmínit ještě pár jiných make-upů, který jsou podle mě taky fajn. I když ten můj favorit je přece jenom převálcoval. První z té krémovější kategorie tady mám Rimmel Wake Me Up Makeup. Konečně ho už dělají i ve světlejší verzi. Rimmel se totiž drží to, že napříč jejich make-upama je prostě stovka vždycky stovka. Když jste stovka u jednoho make-upu, tak u jinýho typu make-upu budete taky prostě zhruba stovka. Že jsou si ty odstíny napříč těma řadama těch make-upů dost podobný. Až na Wake Me Up Makeup, kde stovka je prostě, já mám pocit, jak pro černouška. Takže teďkon konečně udělali 0,10 Light Porcelain, která je jako hezky světlá. Tenhle makeup je lehký, krémový, má mírný až střední krytí. Co se výdrží týče, tak je poměrně slušná, je to někde mezi nějakýma 6 až 8 hodinama. Řekla bych v nějakém takovém tom úplně jako super reprezentovatelném stavu, jasně, že prostě i za 10 hodin tam furt někde něco bude. Bavíme se o nějakým tom jako pěkným stádiu. Já týhle z té výdrže vždycky říkám, jako, že je ideál prostě pro lidi do školy nebo do práce, pokud nejdete teda 12 hodinovky. Mě nahradil Rimmel Match Perfection, který jsem měla strašně ráda roky, byl to skvělý make-up. Pak ho inovovali a podle mě prostě ho trošku jako pokonili. Strašně zalejzá do poru, nevypadá už na mě vůbec hezky, není to vůbec ono. Takže ten jsem oplakala, ten už nemůžu, ale tenhle ten je podle mě fajn, zvlášť potom, co udělali ten světlejší odstín. Relativně podobný je mu tenhle ten Rimmel Fresher Skin, který není špatný, je víc jako gelový, má nižší krytí, řekla bych, že je pro lidi, kteří nechtějí tolik jakoby se plácat s make-upem, nebo nejsou tolik jako na make-up, nebo nepotřebují tolik make-up, nebo nechtějí tolik nosit make-up. Protože vážně jako tenonky na té pleti, samozřejmě s tím se nese výdrž, která není nijak extrémně zářná, protože prostě ten make-up je fakt jako hezky hydratační, lehonkej, není tam asi tolik ani pigmentu a prostě to podle mě jde ruku v ruce. To byla taková jako předehra, co se těch krémových make-upů týče. A teď jdeme na můj za poslední dobu fakt asi nejoblíbenější. A to je Maybelline Fit Me Matte and Poreless. Je tam napsáno Normal to Oily Skin, ale podle mě ten make-up je neuvěřitelně krémový. Sice má lehoulinku, fakt jako drobnou, tendenci usychat do semi-matna, saténova, no matno bych tomu úplně neříkala, jo. A
podle mě proto bude i fajn pro lehce masnou pleť, ale neuvěřitelně krásně krémovej, takže podle mě bude sedět i suchý pleti. Ze začátku jsem z něj jako až tak odvařená nebyla, prostě normální hezký klasický krémový make-up, blablabla. Ale čím díl ho používám, tím víc na něm oceňuju to, jak neuvěřitelně přirozeně na pleti vypadá. Tohle je jeden z make-upů, kde mi chodí dotazy třeba na Instastories, jako co to mám na sobě, že to vypadá dobře. Ten make-up není na obličeji nějak cítit, má střední krytí, řekla bych, možná místama, jako jestli tady je střední a tady je vyšší, tak možná jako je někde tady, ale vysoký krytí bych tomu asi úplně neříkala. Samozřejmě se hezky nenáší, aplikuje všechny tyhle ty věci, to všechny ty make-upy, o kterých tady mluvím a zmiňuju, tak to je podle mě samozřejmost. Jediný co, tak bych se modlila za vyšší výdrž, která je zase někdy okolo těch 6-8 hodin v tom jako super stavu. To znamená zase jako je ten make-up do školy lomeno, do práce. Já mám prostě ráda, když na mě ty make-upy držej fakt jako hodně dobře, hodně dlouho. Chápu, že to nemusí být požadavky úplně každýho, absolutně tomu rozumím, ale já prostě jsem trošku jako náročnější. Každopádně to nic nemění na tom, že z takových těch klasičtějších krémových make-upů je za mě tohle v drogery teďkon absolutní top. Vím, že teď hodně velký hype ohledně toho Catrice HD Liquid Coverage make-upu, který já jsem měla ve wishlistu. Nekoupila jsem si ho, ale zkusila jsem ho od kamarádky. Jako je to OK, ale tohle to mi prostě dělá asi tak 30x přirozenější efekt na pleti. Takže za mě furt vyhrává prostě tady ten Maybelline. Ještě k těm krémovým make-upům vím, že kdysi dávno jsem měla ráda Bourjois Healthy Max make-up, který byl hezky přirozený, docela vydržel, měl takový jako střední krytí, ale oni ho měnili. A přiznám se, že ten nový už jsem neskoušela. Co jsem slyšela, tak by měl být furt jako stejný, nebo furt by měl být prostě dobrý, že ho nepokonili, ale říkám, prostě jsem ho neskoušela, takže to je make-up, který mám teď na wishlistu, že ho chci zkoušet. Další make-up, který tady mám, je Bourjois City Radiance, který je podle mě zase trošku úplně jiná kategorie, je to podle mě ideál na léto. Je to make-up, který se tak trošku podobá mýmu milovanému Chanel Vitalumière Aqua. Má lehonký krytí, drobet jakoby vyhladí obličej, že je v něm něco jako la primer, řekněme. Samozřejmě jako dlouho nevydrží, jo, ale krásně splyne s pletí, nemusíte ho dávat na celý obličej, klidně stačí, jaký to pod brýličkama. A podle mě je to ideál na léto v tom, že prostě není moc cítit, a případně ho můžete mít někde sebou, můžete ho dát jako na obličej znova. A je hrozně jednoduchý, easy, pro lidi, kteří buď vůbec nechtějí make-up, nebo jako jenom trochu, a nebo chtějí něco, co prostě bude strašně příjemný, tak tenhle ten make-up bude ideál. Zvláště si nechcete utrácet za Chanel Vitalumière Aqua. Je to takový jako došmrncovávač, bych řekla. Plus, jestli se nepletu, tak myslím si, že měl docela vysoký SPF, což je na léto vždycky fajn. Poslední make-up, který tady mám, a je zase úplně jiná kategorie, než jsem vám ukazovala, je Dermacol Noblesse Fusion Make-up. Je to úplně jiná textura než to, co jsme tady měli doteď. A přiznám se, že já nejsem úplně extrémním fanouškem, já mám doma jako jiný make-upy, které budou lepší, ale když se zaměřím jenom na drogérku a na to, co tam je, tak z téhle textury ten Dermacol je podle mě nejlepší. Já jsem o tom mluvila teď v těch posledních objevech a přešlapech o té textuře, jaká je, jaký má prostě plusy a mínusy, které jsou podle mě nevyhnutelné s touhle texturou, takže mrkněte když tak tam pro nějaký jako hlubší info. Ale ve zkratce make-up má lehký až střední krytí, ale rozhodně ne víc, protože se nedá vrstvit a zase to vychází z tého textury, která je hodně jako saténová, relativně jako kluská, ale suchá. Já vím, že to zní divně, ale v momentě, kdy náhodou v drogerce tady na to šahnete, tak prostě absolutně poznáte, o čem mluvím. Není nutný ten make-up pudrovat a ta aplikace je neuvěřitelně rychlá, což si myslím, že je hlavní benefit tohohle z toho make-upu. Tohle je podle mě make-up pro mladý lidi do školy, který nechtějí extrémní krytí, ani nechtějí extrémní výdrž, protože se tady motáme okolo nějakých těch 6 hodin opět. Tenhle make-up bude zvýrazňovat hodně suchý místa na pleti, pokud máte někde jako šupinky, tak je zvýrazní. A pokud máte jako hodně masnou pleť, tak si myslím, že na vás bude hůř držet. To znamená, že cílí na opravdu hodně úzkou skupinu lidí. Ale jestli se nechcete prdět s pudrem a chcete mít něco ráno hotového za pár minut a máte normální pleť, nebo lehce suchou, lehce masnou, neúplně jako extrém, tak si myslím, že tohle by mohlo být fajn.
No a jsme tak nějak na konci. Vím, že většina těch make-upů, který jsem vám ukazovala, je na normální až suchou pleť, protože prostě tohle pleť mám, tím, že masnou pleť nemám, tak nedokážu říct, jak se to na ní bude chovat. Můžu jenom odhadovat, ale ze zkušenosti svý samozřejmě to nevím. Takže já zkusím najít nějaký článek oblíbených make-upů od Renči, která vím, že má masnou pleť a má úžasné recenze a mega v ní věřím. Takže pokud máte masnější pleť a třeba si úplně nejste jistý, co a jak, tak věřím, že Renča všechno tady to už dávno zkoušela, takže si můžete počíst. V drogerce je podle mě určitě spousta svatých králů. Vy mi dolů napište ten váš oblíbený make-up z drogery, protože mně je jasný, že jsem na něco určitě zapomněla, nebo že jsem určitě něco neskoušela. No a to je ode mě všechno, mějte se moc hezky a já se budu těšit zase jako vždycky u dalšího videa. Ahoj!